Festival, který si našel své návštěvníky jak z řad přespolních účastníků, kteří do Mikulova jezdí právě na něj, tak z řad místních obyvatel, jsou Dny židovské kultury. Ten nabízí pestrý třídenní program, který se těší čím dál většímu zájmu. Ze začátku ti lidi chodili opravdu hlavně ze zvědavosti a dnes už bych řekla, že si chodí prohlubovat ty znalosti a zajímá je daleko širší okruh. Nejenom třeba ta hudba, tanec, popřípadě židovská kuchyně, ale jak je vidět tady z tohoto programu letošního, tak lidé se zajímají hlouběji o židovskou kulturu. Paní místostarostko, jak lidé návštěvníci festivalu vnímají židovskou kulturu? Domnívám se, že už těch vědomostí a těch znalostí mají více než v průběhu 10-20 let a vnímají velmi dobře. Samozřejmě jsou pořád ještě zvědaví, je pořád se ještě co učit, protože židovská kultura, co si budeme povídat, byla takovým tajemstvím v dobách minulých. My jsme zahájili včera v pátek, kdy byla otevřena výstava Masaryk a svatá země, kterou zahájil velvyslanec státu Izrael v České republice. Ta výstava je stále k vidění. Dneska probíhá workshop židovských nápěvů, následovat bude ochutnávka židovské kuchyně a pak přednáška, která si možná může zdát, že se trošku vymyká z toho tradičního programu. Je to přednáška Voda pro Izrael na děje pro Českou republiku, ale myslíme si, že to téma sucha a boje s ním je pro Českou republiku velice aktuální a že zrovna stát Izrael je stát, od kterého bychom se mohli hodně naučit, takže jsme rádi, že se nám podařilo tady tu přednášku do programu zařadit. Večer to bude koncert židovské hudby a zítra tradičně prohlídka židovského hřbitova, židovského města a Horní synagogy, to je jediné, která nám zůstala. A ještě předtím proběhne na hřbitově hodina hebrejštiny, kdy představíme židovskou abecedu a vysvětlíme, jak jsou psané židovské náhrobky a co si jejich překladem můžeme dozvědět. V minulosti se v Mikulově nacházela silná židovská komunita. Ve 14. století sem přišli poté, co byli vypovězeni z Dolních Rakous a z Vídně a později i z velkých moravských měst, z Brna a ze Znojma. Našli tady svoje útočiště ze dvou důvodů. Jednak tady byli tolerováni, protože zdejší panovníci si uvědomovali, že ta přítomnost židovského obyvatelstva pro ně může být i výhodná. A jednak to byla velice strategická pozice pro ně, protože to bylo na půl cesty mezi Vídní a Brnem a pro obchod to bylo velice dobře položené místo. Takže od té doby tu vzrůstá ta židovská obec, rozšiřuje se a dojde až k tomu, že se Mikulov stane sídlem moravského zemského rabína, což byla velice důležitá židovská osoba v rámci celého Českého království. Takže ten význam a velikost toho židovského města je obrovský. Bylo tu 12 synagog, dneska už nám zbyla jenom jedna a je tu jeden z největších židovských hřbitovů v České republice, takže pořád tu máme ty památky, to je toho významného židovského města, které tu bylo až do počátku 20. století. Právě proto, že židovská komunita v Mikulově nebyla obnovena, funguje zde spolek přátel židovské kultury v Mikulově. Ten se snaží zachovávat památky a připomínat tradice. Přece jenom to bylo mnoho století, kdy ti lidé byli součástí historie a kultury města a myslíme si, že jsou důležitou součástí i dnes, i když už tu nežijí.